Takže já vás zdravím z našeho obchodu v Brně z Doteku slunce. Naskladnili jsme minulý týden novou značku Niche parfému, italskou značku Lorenzo Pazzalia. Na té značce je zajímavé to, že Lorenzo Pazzalia není profík parfumér. On vyrůstal v rodině kuchaře, teď vnímal všechny ty krásné vůně, měl svoji restauraci a právě v té restauraci začal nabízet svým kamarádům, svým přátelům, zákazníkům vůně, které začal tehdy tvořit. Postupně se vypracoval až na špičkového parfuméra. U nás máme jeho 12 vůní, letní vůně Sangrii, Summerhammer a Speechless. Každá je trošku jiná. Speechless, tam asi nejvíc ucítíte broskve, jsou tam i citrusy, je tam konopí, je tam vanilka a dostanete spoustu komplimentů na tuhletu vůni, protože už s tím máme takovou zkušenost. Summerhammer je opravdu takové letní kladivo. Ucítíte v první fázi zase krásné citrusy, bergamot, pomeranč, ananas, tropické ovoce, zase na druhou stranu kokosové mléko, kokos. A na mě se krásně rozloží za chvíli, asi po 10 minutách, bílé květiny, které tu vůni celou drží a spolu se santalovým dřevem je to perfektní. Třetí vůní letní od Lorenza Pazzalia je Sangria. Ucítíte vyloženě španělskou sangrii, ucítíte červené víno, červené hrozny, ale ze začátku hlavně ovoce maliny, meruňky, broskve, citrusy, jablko, všechno, co vás napadá. A opět ta vůně sedí na tom základu parfémovém, což je santalové dřevo a vanilka. A je to prostě úžasná poezie. Že z těch letních novinek nemůžu vám ani jednu z nich vyloženě vypíchnout a doporučit, protože všechny tři jsou krásné, každá je jiná a každému bude sedět jiná ta vůně. Přijďte si je očichat nebo si pořiďte vzoreček a rozhodně je vyzkoušejte, protože jsou úžasný.